Zdarek svým kamarádi, hele, jak už napovídá název tohoto videa, hej, co to mám, co jsem udělal s těma vlasama, vypadám jak Hitler poloviční. Kamarádi, je tady se mnou Peťulka, dobrý den. Dneska si zasoutěžíme, tak abych neřekl něco špatně. Hele, jistě víte, že spolupracuji s Fitness for You a tak jsme se domluvili, že bychom mohli udělat i nějakou soutěž pro vás. Oni mají třeba teďka jednu nějakou vánoční obrovskou soutěž, ale zasoutěžíme si i tady u mě na YouTube nebo na Instagramu nebo kdekoliv. Hele, já to zkusím zabrat a tady můžete vidět ceny, snad to jde vidět, o co tedy budete souložit, soutěžit. Takže máme zde protein, kreatin monohydrát, flex blend, to jste tam viděli blbě, a shaker, já to ukážu tady na jiné fotce. Tady tahle potvora, to se fakt hodí, jo? Klubní výživa, víte co, dřepujete těžké váhy nebo cokoliv, bojou vás kolena, díky tady tomuto, to je zázračný přípravek, vás prostě přestanou bolet. Žádnou miláčku. Správně. Jo, každopádně, hele, o tyto ceny si tedy zasoutěžíme a soutěž je úplně jednoduchá. My teďka s Peťulkou vám něco ukážeme, zase se nám to nějak podaří, protože už tady nikdo není, tak jako znázor, prostě nějak vám to ukážeme. A vy pouze pod toto video napíšete, kolikrát si myslíte, že ten daný cvik s Peťulkou udělám. No a kdo bude nejblíže, kdo prostě nejblíže napíše pod toto video to číslo, tak ten vyhraje. Já během příštího týdne, během 5, 7, 10 dnů to s Peťulkou natočím a pak to hodím na YouTube, tam se budete moci sami podívat, kolikrát jsem Peťulku jak kdyby takhle zvedl ze země. No a prostě jeden z vás vyhraje. Jednoduché jak facka, Fitness for You prostě, jo, takže mrkněte tam, kupujte si tam suplementy, pičoviny. Kolo to časem mám, že mu nic prostě bych asi neměl. A miláčku, mi to teda jdeme ukázat, nebo pokusíme se to ukázat. Každopádně mě až tak moc nenapadalo, jak zkrátka tu soutěž udělat zajímavou, a napadlo to právě Peťulku, jo? Abyste se mohli, počkat, tady ještě uklidím, abyste se mohli tak nějak jako zúčastnit nějak nenásilně a ne furt něco někde sdílet a podobní blbosti, tak prostě si to zkusíme tady takhle jednoduše. Takže já uvidím, jestli to půjde vidět, když to opřu takhle, tak hele, to půjde vidět. Takže kamarádi, já normálně si lehnu, Peťulka půjde na mě, což asi Peťulku pořádně neuvidíte, ale teďka vám to ukážeme, pak řeknu ještě pár věcí, takže sledujte velice dobře. Tak, dobrý. Tak, vidíte Peťulku, vidíte. A hele, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, ono je těžký, dobrý. Hop, hop. Ono je poměrně i těžký držet rovnováhu, jako pro Peťulku je těžký držet rovnováhu, stabilitu. No a kolikrát si myslíte, že to zvládneme na max? Tak jak říkám, dobrý nejbliž ten vyhrál. Tak hele, rychlosti aktuálně, já mám teďka nějakých 108-109 kg, Peťulka má 50 kg a u mě snad ještě jedna jediná věc, mám aktuálně po soutěži, takže ta síla ještě není úplně ideální, úplně 100%. A na rovinu, já si myslím, že Peťulku zvednu tak... tak... No to nemůžeš říkat. Ne? Ne? No jako uvidíme, popravdě, jako už teďka mi to dalo zabrat, jo. Ono, a to teďka jako myslím zcela vážně, smrtelně vážně, je úplně něco jiného zvedat činky anebo živou váhu, to jako fakt si zkuste. Každopádně pojďte tedy soutěžit, napište po toto video váš tip a já během následujících 5, 7, 10 dní hodím tedy video, kde bude výsledek, a pak vyberu jednoho z vás, který to tady napsal, a pošlu mu tyhle věci, tyhle ceny. Kreatin, protein, shaker a flex blend na kolena, to si myslím, že je super. Takže jo, ještě jednou děkuji Fitness for You, že mi pomohlo udělat takovouhle super soutěž, a se zvědavý na vaše tipy. Mějte se, čau.